Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zkouška mikrofonu. A vítejte u dalšího videa a v dnešním videu vám ukážu svoje jarní oblíbence a tentokrát to nebude jenom kosmetika, ale bude tu pár kousků z kosmetiky a bude tady hudba, budou tady knížky, budou tady filmy a prostě celkově jsem vám chtěla ukázat víc věcí z různých odvětví, prostě věci, které jsem si teď v poslední době oblíbila. Začneme kosmetikou, mám tady pár produktů, protože vám logicky nechci ukazovat produkty, které už jsem vám ukazovala 100krát. Točila jsem loni různý oblíbence, točila jsem takový ty největší objevy za rok 2016, takže by se to opakovalo, takže tady mám opravdu jenom produkty, které jsem teď v poslední době objevila jako nově a fakt jsem si je extrémně oblíbila. Asi vás nepřekvapí, nebo aspoň ty z vás, co jste viděli moje poslední líčící video, že se tady objeví produkty od značky The Balm, a to jako první paletka Meet Matte Trimany. Je to skvělá paletka, matná paletka, má tady naprosto gigantický zrcátko a tady má 9, nauč se počítat, Evi, 9 matných stínů v různých tónech, červená, fialová, jsou tady hnědý krásný stíny na ztrácení, ať už do studena, do tepla, prostě růžová, černá, hrozně univerzální matná paletka. A tady tu paletku opravdu používám prakticky na jakýkoliv líčení. Pokud si dělám stíny, tak od té doby, co jsem ji dostala, tak ji opravdu používám hodně a často ji kombinuju tak, že používám matný stín třeba z tady té paletky, jednak tady ty nastrácení, potom třeba dám do vnějšího koutku třeba ten fialový nebo ten červený a potom to kombinuju zase s jinou paletkou, kde je nějaký hezký třpitivý stín a tu dám zase na pohyblivý víčko. A fakt s tady tou paletkou se mi hodně dobře pracuje. Dělala jsem si s ní i jenom jako zvlášť líčení, že jsem žádnou jinou paletku nepoužívala, jenom takovou tu, že jsem na celý víčko dala tady ten světlej stín a třeba do ohybu jsem dala ten tmavej a linku jsem trošku smavila s tím černým, taky to vypadalo moc pěkně, ale úplně nejradší mám právě v kombinaci s jinýma paletkama. A samozřejmě jsou tady i ty linky od The Balm, který se jmenou, já jsem v tom líčící videu řekla, že se jmenou Swing, ale asi se to čte Swing, ale nejsem si úplně jistá, jak se to čte, bude to mít dole v popisku videa. Naprosto perfektní oční linky, je to klasická tekutá linka tady na konci se štětečkem. Je perfektní, krásně se s tím štětečkem pracuje, ten štěteček je dlouhý a má krásnou ostrou špičku, kterou se nádherně udělá tady ten ocásek. Fakt se s ním pracuje naprosto perfektně a co je na tom úplně nejlepší, a opět říkala jsem to v tom videu líčícím, ona usychá ta linka do matna. To znamená, vy to natřete a ono to krásně uschne do matna a já jsem mívala problémy s tekutýma linkama, že usychaly jako do leskla a udělají tam takovou tu lesklou linku a to mně se prostě nelíbí. Mně se líbí matná linka, proto jsem hodně používala linky ve fixe nebo gelové linky a tady to je první tekutá linka, která takhle krásně usychá do matna a je fakt naprosto perfektní, určitě doporučuji, jsem s ní hrozně moc spokojená. Pak tady mám produkty od NYXu a jako první jsou to tady ty Vivid Brights od NYXu a jeden mám odstín žlutý, který se jmenuje Halo a druhý odstín fialový, který se jmenuje Blossom. Oba dva je používám extrémně často zase od té doby, co jsem si je koupila. Je to skvělý způsob, jak oživit, ozvláštnit líčení a přitom prostě nemuset dělat nějaký šílený barevný stíny. Pro ty z vás, kdo máte rádi klasický neutrální líčení, ale třeba byste to občas něčím trošku jako oživili a maličko barvičky tam hodili, tady na to je to úplně ideální. Třeba to fialový, opravdu používám ty fialové linky často, takže dám prostě zlatý stín nebo takový měděný stín a oživím to tady tou fialovou linkou. A nebo tady ta žlutá třeba prá skvěle k zeleným stínům, nebo jsem ji používala i třeba na waterline. A úplně nejčastěji si používám právě v kombinaci s černou linkou a vypadá to naprosto perfektně třeba ta žlutá, když uděláte zelený stíny a přes ty zelený stíny uděláte tlustou žlutou linku a přes tu žlutou uděláte těsně nad řasama tenkou černou linku. Z dálky není to nic, že by prostě na vás lidi koukali, že byste úplně zářili, že by to někoho praštilo do očí, ale prostě je to, když se na to vaše líčení někdo podívá zblízka, je tam prostě něco takového trošku zvláštního, zajímavějšího a vypadá to fakt podle mě perfektně. A další věc od NYXu je NYX Liquid Suede a to konkrétně v odstínu Jet Set. Je to modrá rtěnka, ano, je to modrá rtěnka, ale podle mě osobně, podle mýho názoru je to nositelná modrá
samozřejmě každý máme tu hranici té nositelnosti někde jinou, každý máme jiný vkus, takže chápu, že třeba váš názor je takovej, že vám to přijde úplně v pohodě a naprosto nositelný a nevíte, co tady kolem toho dělám. Zase na druhou stranu někomu to může připadat naprosto šílený a v životě by si to na sebe nevzal. Ale pro mě osobně tady to je nositelná modrá rtěnka. Mně se nelíbí takový ty rtěnky, které jsou modrý nebo zelený, ale takový ty světlý, takový ty těch pastelových barvách. Mně prostě přijde, že to vypadá nelichotivě, ale tady ta modrá, tím, že je taková tmavá a lehce s nádechem do fialova, tak pokud si k tomu udělám neutrální stíny, třeba líčení v podstatě jako mám dneska, pokud si udělám nějaký neutrální stíny, zlatý, do hněda, linku, nalepím si řasy a k tomu si dám tady turtinku. Vypadá to fakt perfektně, podle mě, mně se to strašně líbí. Takhle, když jdu někam večer na párty, nebo třeba na nějaký festák, protože je to tekutá matná rtěnka, vydrží dlouho, je na těch rtech příjemná, nemusíte se o ní nějak moc starat. Musím teda říct, že není úplně nějaká jako extrémně dlouhotrvající, protože jsem ji na sobě měla třeba, když jsme šli s Honzou na večeři a musím říct, že při tom jídle se takhle jako na tom vnitřku rtu prostě začne jako umazávat a odrbávat a po jídle a po pití, když si opravdu dáte tříchodovou večeři, tak to chce jenom skočit na záchod a trošku to jako přetřít, ale fakt musím říct, že tady trutěnku jsem si hodně oblíbila, neříkám, že ji nosím denně, to ne. Neříkám, že ji nosím prostě na všechny příležitosti, že si ji vemu třeba na schůzku, ale myslím si, že takhle na večeři, nebo někam večer na drink, nebo na party, nebo jak říkám na festiák, myslím si, že úplně super. Další věc, kterou tady mám, je barva na vlasy a je to barva, kterou mám na vlasech právě dneska a je to barva Manic Panic, nebo Manic Panic. Nevím, opět máte to všechno dole v popisku videa a je v odstínu Blue Steel a tady ta barva se ke mně dostala tak, že mi napsala jedna taková mé stará známá, se kterou jsem chodila na základku, že vlastně prodávají tady ty barvy, mají je na nějakým jejich e-shopu a jestli by jsem tu barvu nechtěla vyzkoušet a já samozřejmě jsem prostě ujetá na všechny tady ty barevné přelivy a zaujalo mě to, tak jsem samozřejmě neváhala, nabídku jsem přijala, určitě ráda vyzkouším další barvu, proč ne? A jsem naprosto nadšená. Co se mi na ní líbí, je, že to není žádná alchymie, není to žádná věda a ta barva vypadá dobře prostě tak, jak je. A ten efekt, který to udělalo, je přesně ten efekt, který jsem chtěla, protože slibovaná byla barva šedá, lehce do modra. Nevím, jak moc je to na tom foťáku vidět. Myslím si, že na tom foťáku to bude spíš šedý a ty odstíny, takovej ten do modra tam nebude zrovna moc vidět. Nevím, nemusela jsem to míchat s žádnýma kondicionérama, nemusela jsem nějak jako zběsile měřit čas, protože některé barvy, jako jsem zkoušela třeba takový ty masky od toho Marianilla, mě na tady těch produktech prostě vadí to, že to působí hrozně rychle, tam, kde začnu, tak je to tmavší, tam, kde skončím, je to světlejší, někde to chytá víc, někde to chytá míň a je to hrozně takový divoký a musí se s tím hrozně jako pracně dělat, jinak ten výsledek prostě není takový, jaký by měl být. Tady s tou barvou to bylo naprosto jednoduchý. Umyla jsem si hlavu, sušila jsem si hlavu, teda dává se to na suchý vlasy. Natřela jsem to na ty vlasy normálně rukavicí, pročesávala jsem prameny, takhle jsem to zabalila, nechala jsem to 30 minut působit. To je taky tím, že to nenecháváte působit 3 minuty, ale 30 minut, proto ten efekt prostě nastupuje jako pomalu. Spláchla, vysušila a ten efekt je skvělej, ten efekt je všude stejný. Je teda pravda, že někde ty vlasy mám jako víc odbarvený, víc světlý, někde je na těch vlasech třeba trošku takhle ve spodu ten můj přirozený pigment, takže tam to tolik nechytlo, ale to je prostě jako mýma vlasama. Není to tak, že bych ty vlasy měla od té barvy nějaký flekatý, pruhatý, že by to způsobila ta barva. Fakt ten efekt se mi strašně líbí a jsem z té barvy dost nadšená a 100% mají tam spoustu různých odstínů a barev a 100% se těším, že si pořídím nějakou další, protože tady s tou jsem byla fakt moc spokojená a jsem a docela se těším na nějaký další experimenty. No a to je všechno z kosmetiky. A jdeme na ostatní věci. Chtěla jsem říct na kulturu, ale nevím, jestli tomu teda říct úplně kultura. Já mám dneska vyjadřování. Jako první bych se s vámi chtěla podělit o oblíbený knížky, a to sice knížky od spisovatele Patrika Hartla. Možná ho někdo znáte, že byl v show Jana Krause a měl takový ten hrozně vtipný smích. Tak jsem ho poznala já a dostala jsem se na jeho knížky a když jsem se vlastně bavila s lidma o tom, že mě ty knížky baví, tak jsem si říkala, že spoustu lidí kolem mě ty knížky četlo, spoustu lidí je má rádo, takže
protože je to opravdu jako známý a velmi oblíbený autor. Já už jsem přečetla tu jeho knížku, tu první, Šampon, prvok, tečka a Karel. Možná, že jsou tady ty čtyři jména přeházený nějak jako jinak, možná jsem je trošku zmotala, ale jsou to tady ty čtyři jména. Ta knížka byla perfektní, hrozně jsem se u toho nasmála a teď momentálně jsem za půlkou knížky Malý pražský erotikon a ještě mě čeká ta třetí knížka. A i ten erotikon mě hrozně baví, mě strašně baví ten humor, protože ty knížky, čistě co se týče tématu, nejsou nijak jako originální. Ty témata jsou v podstatě to samé, co píše Vývek a Třešíková a všichni tyhle. V podstatě ty knížky jsou neustále o tom samém, vztahy mezi chlapem, ženskou, jeden podvádí, druhý nepodvádí, ta se vyspala s tímhle, tady má dítě s tamtím, přitom je vdaná s tímhle. V podstatě ty témata jsou pořád takový jako podobný, pořád se to točí do kolečka, není to nic jako úplně novýho, ale ten způsob, jakým je to napsaný, je tak novej, je to takovej ten čistý, syrovej humor, všechno tak jako řečený naplno. A když je tam něco jako vtipný nebo něco dojemný, není to takový to, že by to násilím tlačilo na ty vaše emoce, ale je to tak jako všechno suše a opět tak bezprostředně vlastně napsaný, to se těžko popisuje, to si to musíte přečíst ty knížky, ale fakt ty knížky jsou naprosto perfektní, hrozně mě bavěj. Je to fakt sranda, přečtěte si to, doporučuji. Pak tady mám pár filmů, který jsem v poslední době viděla a který by jsem vám chtěla doporučit. Viděla jsem La La Land, hrozně se mi líbil. Určitě, kdo jste neviděli La La Land, doporučuji. Vím, že některý lidi z toho byli zklamaný, ale většinou, když jsem se s těma lidma bavila, tak to byly lidi, kteří mi řekli, že vlastně nemají moc rádi muzikály. Já mám muzikály ráda, mně se to hrozně líbilo, bylo to hezký, bylo to barevný, ty barvy tam byly úplně perfektní, takový ty detaily, kdy tam je kabelka sladěná se slunečníkem a tak celý ty barvy nádherně hrály. Bylo to hrozně pozitivní, barevný, krásný a přitom to neskončilo moc pozitivně a moc blbě. Hrozně se mi líbil ten konec, jak to skončilo, že to vlastně skončilo dobře. Já nevím, jak vám to jako popsat, co se mi na tom líbilo, aniž bych nedělala spoilery. Dobře, takže kdo nechce spoiler, přeskočte na tenhle ten čas. A já vám to tady mezi tím povím. Mně se na tom líbilo to, že to neskončilo takovým tím prvoplánovým happy endem, který by všechny napadl, že prostě oni dva skončí spolu, jo, happy end, všechno dopadlo dobře. Ale líbilo se mi, že vlastně oba dva byli šťastní a líbilo se mi na tom nejvíc to, že oni dva si vlastně hodně ovlivnili ten život a pomohli si navzájem k tomu svýmu štěstí, protože nebejt jeho, tak ona by toho nedosáhla, protože on by nenatlačil do toho, aby napsala vlastní hru. Tam by nikdo objevil, on by jí nedovez na ten konkurs, prostě takhle pomohl on jí, ona zase pomohla jemu, že ho podporovala v těch jeho snech, že ho donutila k tomu, aby se držel těch svých snů a to se mi na tom hrozně líbilo, že oni pro sebe vlastně byli takový osudoví, že si pomohli v té své budoucnosti, ale zároveň neskončilo to tak jako prvoplánově a takovým tím happy endem, že by oni skončili opravdu spolu, ale dopadlo to tak jako víc realisticky. Další film, který se mi hodně líbil, byl film, který se jmenuje Příchozí nebo anglicky Arrival. Je to film o mimozemšťanech, když to takhle řeknu, ale zní to bizarně mě, když to takhle někdo řekl, že jo, film o mimozemšťanech, tak jsem si představila E.T. mimozemšťan. A opět jsem si říkala, no tak to bude prostě nějaká kravina, ale je to naprosto perfektní. Je to vlastně o vědcích, o lingvistce a ještě nějakým jiným věci, teď už si nepamatuju, co on dělá. A oni vlastně přiletí k nám mimozemská civilizace, no mimozemšťani, a ta lingvistka má za úkol, ona hraje hlavní roli a má za úkol přeložit jazyk těch mimozemšťanů a zjistit, co nám chtějí říct, ale nejsou to takový ty mimozemšťani postavičky, jo, velký oči, ale je to takový jako, zase nebudu spoilerovat v tomhle případě, v tomhle určitě nebudu spoilerovat, tady to ani není potřeba a líbí se mi, jak ty mimozemšťani vypadají, že vypadají tak jako reálně a je to takovej ten film, kde úplně nakonec se vám to rozsvítí celý a úplně vám to dojde a úplně si řeknete, tě, tak to je pecka. A úplně byste si to potřebovali pustit znovu, aby vlastně jste si to všechno jako pořádně pospojovali. Nakonec zjistíte, že vlastně je všechno úplně jinak, než si myslíte celou dobu a je to fakt naprosto perfektní film, zase 100% doporučuju. Další film, který se mi strašně líbil, byly Pasažéři nebo Passengers anglicky. A to teda je film takový
takový ten klasická Amerika, happy end, jo, všechno prostě, není to žádný jako nějaký velký jako umění, je to fakt taková ta americká klasika, ale stejně se mi to líbilo, bylo to zajímavý, připomínalo mi to třeba ten film Ostrov, takovou tou nějakou tématikou, takovým tím stylem, jakým to bylo natočený. Pak se mi ten film hodně líbil, jednak tam jsou krásný herci, že jo, takže se na to pěkně dívá. I ten příběh je svým způsobem jako zajímavý a líbila se mi na tom ta myšlenka, líbilo se mi na tom to poselství, jak se vlastně člověk neustále za něčím jako honí a má nějaký sny a potom si vlastně uvědomí, že to štěstí v tom vůbec není a že člověk žene za nějakýma prostě penězma a kariérou a jak chce v životě něco strašně dokázat a chce dokázat velký věci a být slavnej a prostě, aby ho znal celý svět a já nevím co všechno a ve výsledku vlastně zjistí, že mu stačí najít jenom tu perfektní druhou polovičku a může být takhle šťastný celý život. Takže to se mi na tom hrozně líbilo, tady ta myšlenka. Jako nečekejte od toho žádný prostě úplně děsný umění, ale ten film se mi líbil, byl pěkný, určitě si myslím, že stojí za to se na něj podívat. A poslední film, o kterém bych vám chtěla říct, je animák. A já miluji animáky, miluji Disney animáky, miluji od Pixar s animáky, miluji prostě všechny animáky. A tady ten se jmenuje Moana a český název je nějaký děsný dlouhej legenda o Vajáně, nevím proč je to v angličtině Moana a v češtině Vajána, ale je to nějaká legenda o Vajáně, odvážný, odvážná, něco takovýho. Úplně skvělý animák, hrozně se mi líbil, je to Disneyovka, je to zajímavý a je to takový ten příběh, takový ty odvážný, silný holky, ženy. Není to klasická Disneyovka, honba zatím získat prince svých snů a žít šťastně až do smrti, ale je to takové jako dobrodružnější o takový holce, která právě to jako všechno dokáže sama, nepotřebujeme k tomu toho chlapa, toho prince, krasoně, takže to je na tom jako takový zajímavý. A vlastně celkově se mi to líbilo, nevím co k tomu víc říct, prostě další vtipná, skvělá, povedená Disneyovka. A s tím souvisí, přesuneme se do kategorie hudba, a s tím souvisí, že ten film Moana má naprosto perfektní soundtrack. Ten soundtrack prostě dělá ten film, nebejt tam ty geniální písničky. Tam to zpívá jednoho jako toho hlavního hrdinu, jednoho takového jako bojovníka Mauiho. Tam zpívá a dabuje v angličtině ten herec, nevím jak se jmenuje, co hraje The Rock, tu kráčející skálu, nebo jak se jmenuje, já moc tady ty filmy jako nemám ráda, ale ten jeho hlas prostě je skvělej a ty písničky jsou skvělý a ta zpěvačka, co zpívá tu Moanu, je skvělá, ta, co jí dabuje, je skvělá. Prostě celkově ten soundtrack je naprosto perfektní, ty písničky jsou skvělý, zvlášť tam mám 3 takový oblíbený písničky a tím se teda dostáváme k té kategorii hudba. A tady ty písničky plus dalších x mých oblíbených písniček můžete najít na Spotify, na mém playlistu. Já už jsem ho sdílela, ten playlist spravujou kluci z Mad Baker Music. Já vám ten playlist dám dolů do odkazu, můžete mě tam sledovat a můžete si poslechnout, jaký písničky mám ráda a právě tam najdete i tady ty písničky z toho soundtracku z té Moany. Předem teda upozorňuji, ten můj playlist jako neskutečný myšmaš od Separa až po Neckáře, protože, jak jsem psala, když jsem zveřejňovala na Facebooku ten svůj playlist, prostě něco jiného poslouchá v autě a v posilovně a něco jiného posloucháte ve sprše, takže proto já mám prostě ráda různý typy písniček, ať už jsou to starý český šedesátky, nebo současný slovenský rap. Já prostě mám ráda spoustu druhů, anebo soundtrack z Disneyovky, jo, takže mám prostě ráda spoustu druhů hudby, takže se nelekněte, že je to trošku taková jako splácanina a takovej myšmaš. No a to je pro tady to video všechno, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak nezapomeňte dole nechat like, nebo napište něco pěkného do komentářů. Určitě mi napište do komentářů, co vy jste si oblíbili v tomhletom měsíci nebo v tomhletom období. Hlavně mě zajímá nejenom kosmetika, ale určitě mě zajímá, jestli máte třeba nějaký oblíbený film nebo nějakou knížku, nebo právě nějakou hudbu nebo písničku, aby jsem se mohla inspirovat a objevit nějaký další. Jestli mě dneska vidíte poprvé, tak mi určitě uděláte radost tím, když dáte tady odběr. Mějte se krásně a já se na vás těším zase příště u dalšího videa. Ahoj!